Příjemný dobrý večer, vítáme vás v našem novém studiu. V následující reportáži se podíváme na celostátní premiéru úspěšného filmu Hunger Games. Předávám slovo reportérce Adele Ferfecké. Právě se nacházíme na celosvětové premiéře filmu Hunger Games. Nyní se jdeme zeptat nějakých diváků, jak se jim film líbil. Akční záběry z tohoto filmu byly velice nepřesné. Moc se mi nelíbilo celková grafika, vůbec se to nehodilo k této lokalitě, ani vůbec k tomu celkovému příběhu. Vůbec se mi to nelíbilo, bylo to moc fuj, říkám já. Já jsem Saša, já jsem z Ukrajiny a já jsem na tomto filmu byla a já jsem tomu nerozuměla a byla to kravina a mně se to nelíbilo, jo, nashledanou. Hej, já jsem ženská od rány, ale tohle mě rozbrečelo. Normálně jsme tam buleli jak prasata na porážce, že, Zbínku? No jo. Tu chalena vymaloval pěknou tetovačku. To už pojď zaměř to. Mohli jsme slyšet velice rozmanité názory. Pro televizi Černý svět Adela Ferfecká. Přinášíme vám exkluzivní záznam z koncertu kutnohorské punkrockové skupiny Rybičky 48, který se uskutečnil v místním Planet Music Baru. Seré Reptil Profesionál, to nejlepší pro vaši vodní želvu. Cizinců v České republice stále přibývá. Proč se rozhodli odstěhovat ze své rodné země? Jak se jim zde žije? Vyspovídala je pro nás Adela Ferfecká. My bychom se vás chtěli zeptat na pár otázek. Proč jste se rozhodl přestěhovat se zrovna do České republiky? Protože hlavně Praha mě lákala jako město, jako historie, architektura, literatura. A jsem chtěl to zkusit, jak to je žít jako v zahraničí. A jak dlouho už žijete tady v Česku? Tady už skoro 10 let, od roku 2005 v Praze a potom jsem se stěhoval sem. Nevíte, je to třeba tady lepší pivo, nebo taky se mi líbí hodně ta architektura. Jste se rozhodl přestěhovat se do České republiky? I didn't really choose the Czech Republic, I chose the land. I met a man and he became my husband. A jak dlouho zde? I've been here for 23 years. A líbí se vám tady? Yeah, I do actually. I think that at the moment it's better than living in England because I prefer the lifestyle here. Prosím vás, můžeme se vás jenom zeptat na pár otázek. Můžeme se zeptat, proč jste se rozhodla přestěhovat se do České republiky?